Michaela Dufková, autorka knihy Zápisník alkoholičky, držitelka ocenění Magnesia Litera za stejnojmenný blog. To je takové hodně oficiální představení. Kdo jste, kromě toho, že jste napsala tuto knížku? No, tak mimo to jsem maminka, manželka, zaměstnanec. Těch rolí mám samozřejmě spoustu, tohle je jedna z nich. Zápisník jedné alkoholičky, ten název je doslovný, ale pro koho je vydána? Je vydána pro lidi, kteří si myslí, že mohou mít tenhle problém, pro lidi, kteří si prošli tímto problémem, nebo pro širokou veřejnost? Zápisník alkoholičky je jako určitě hodně zavádějící, ale ta kniha je úplně pro kohokoliv. Já, i jako co mám ty prvotní ohlasy, tak spousta lidí, co prostě má nějakou těžší životní situaci, nebo někdo v jejich okolí, a nebo prostě jenom si chtějí přečíst něco reálného, tak jsou tou knihou nadšený. Takže pro kohokoliv. Mě zaujala ta struktura té knížky, protože ona je kombinací vlastně těch příspěvků z blogu plus nového textu, který jste psala přímo pro ní, ale zároveň ty texty jsou v něčem totožné, co se obsahu týče. Proč jste se rozhodla pro tuto strukturu, nebo jak to vzniklo? Já jsem chtěla tam ty příspěvky z Facebooku dát z toho důvodu, že spousta lidí, co si tu knihu koupili, tam Facebook četli, ale spousta taky vůbec neví. A myslím si, že ty facebookové příspěvky byly napsané určitou prostě nějakou ojedinělostí. Díky tomu taky získali Magnesia Literu. A nechtěla jsem jim prostě vzít to, že bych je do té knihy nedala. A myslím si, že to, jak jsem to jednou napsala, bych znovu nenapsala stejně. Takže spíš vlastně to, co je okolo těch příspěvků v té první části knihy, to nějakým způsobem dokresluje. Znamená něco pro vás to ocenění Magnesia Litera? No, tak jasně, to určitě znamená. Já jsem ho teda neznala do té doby, dokud jsem nebyla nominovaná. Ale to je velká věc. To samozřejmě jako... já jsem psala takový průměrný slohovky, takže určitě to nebylo na to, abych někde získala Magnesia Literu. Ale je to prostě ocenění, kterého se samozřejmě nesmírně jako vážím. A je to pro mě takový ne jako úplně zadosti učinění, ale aspoň vidím i to, že... To není jenom o obsahu, ale i o té formě, že lidem se líbí ta forma, jak to píšu. To, že jste dostala to ocenění, znamená, že ty příspěvky totiž mají i dobrou literární kvalitu. Ano, přesně tak, přesně. To právě proto jsem mluvila o té formě, no, jak je to napsané. Takže už nejste pouze člověk, který sdílí svůj problém, ale považujete se trochu i za spisovatelku? Ne. Ne, to určitě zatím ne. Tak... já se ani nepovažuji, mě spousta lidí píše, že jsem jako velkou inspirací, tak ani za to se prostě nepovažuji. A možná to je nějaký, že to potřebuji nějak navnímat, až zpětně mě tady ty věci hodně trvají. Ale je tak napsala jsem knihu, tak v tuto chvíli jsem autorka knihy, ale spisovatelkou bych se určitě neoznačila. Když si řekneme problém s alkoholem, alkoholismus jako takový, to je problém, který asi by měl zůstat mezi čtyřmi zdmi pro toho člověka ze začátku, nebo ho skrývá třeba chvilku sám před sebou, pak před nejbližšími. Co to znamená ten zlom, že s ním jde před na veřejnost, plně před všechny? Já jsem nad něčím takhle uvažovala, už když jsem byla v léčbě, protože mi to prostě chybělo. I v době, kdy jsem pila, jsem nenašla žádný v podstatě příběh, se kterým bych se nějakým způsobem mohla opravdu jako stotožnit, nějaký reálný, kromě pár jako kratoučkých. A hrozně mě vlastně štvalo, jak je to obrovský problém, o kterém se nemluví. Jako já jsem do toho spadla, ani jsem nevěděla, jak pomalu. A prostě lidi jako si to neuvědomují, jak strašně rychlý to může být. A že potom opravdu ten člověk si nemůže říct, tak... Já s tím praštím. Takhle to prostě nefunguje. Četla jste knížku Úsměvy smutných mužů? Četla, no. A všichni vás ní srovnávají, ale přesto věřím, že vy tam musíte najít nějakou rozdílnost. Už v tom třeba, že jste žena. Tak já teda v tom nevidím ve své podstatě moc podobnost. Za prvé, Úsměvy jsou napsané jinak. To je vyloženě deník z léčby, což vlastně zápisník můj není. A Josef Formánek má... Za prvé to je pro mě spisovatel, tak on byl šéf redaktor Koktejlu, takže k tomu měl jako velký předpoklady. Ale i to mužský a ženský pití je trošku jiný. No. On v tom i sleduje jako kratší období, podstatně on tam sleduje tu tříměsíční léčbu a pak tu recidivu. Vlastně jsou to jeho jako vyloženě deníkové zápisky. Vlastně moje kniha je, první část je
ta doba, kdy jsem pila, pak je část detoxu a léčby a pak je vlastně ještě rok té abstinence, takže je to, já myslím, že se to moc nedá srovnávat. Já jsem teď dělala rozhovor s předním českým neurochirurgem, profesorem Vladimírem Benešem a on řekl, že v dnešní době už jsou schopni v mozku zapříčinit to, že z alkoholika se stane abstinent, ale z etických důvodů se to nedělá, protože by ten člověk potom už nebyl člověk, protože by sám sebe nemotivoval za něco bojovat. Myslíte si, že to je neetické, kdyby vás takhle ze dne na den zbavili závislosti bez toho, co jste si prošla? No, myslím si, že... To je hrozně těžká otázka. To bych teda se opravdu s panem Benešem ráda potkala, to jsem vůbec nevěděla, že je možný. Ale myslím si, že tak, jak je to teď, tak je to nastavené správně. Změnila vás ta léčba jako osobnostně? Cítíte se teď být někdo jiný? Nevím, jestli přímo ta léčba, ale určitě to období toho pití. A samozřejmě nějaký ta léčba je poměrně krátký proces, jo, to je prostě období 2-3 měsíců, následný doléčování, ale spíš to, čím se člověk musí jako vnitřně projít, to mě určitě změnilo. Za jiného člověka bych se asi označila. Silnějšího člověka? Určitě. Vás to ovlivnilo profesně, čemu se nyní věnujete? Já teďko pracuji v Národním ústavu duševního zdraví, kde se teda nevěnuji úplně tomu tématu svýmu, ale pracuji jako na projektu destigmatizace duševních onemocnění. Což jste předtím nedělala? Ne, já jsem profesně provozní manažer. Máte názor, že se dá závislosti zbavit, nebo se závislost vymění za závislost? Možná je teď vaše závislost profesní závislost, která je pozitivní, ale myslíte si, že člověk tu závislost může úplně změnit? Myslím si, že to není úplně dobře, když se závislost nahradí jinou závislostí, protože prostě každý extrém je samozřejmě špatně. Takže je spíš potřeba si najít místo té závislosti různorodý, třeba koníčky nebo záliby a nějak to rozvrstvit. Jaké tak, jsou teď ty vaše? No, tak určitě dcera samozřejmě a rodina všeobecně. I všechno, co se týče zápisníků, to je prostě můj koníček, není to moje profese samozřejmě. Tak jako jezdíme na výlety hodně, to mám ráda, čtu hodně. Takže to je dost. Když se vrátíme k tomu blogu, dostávala jste i třeba negativní reakce nebo prosby o pomoc? Prosby o pomoc je, jako to je převážná většina. Ať je to od lidí, kteří mají ten problém, nebo od jejich rodiny, příslušníků, tak jsou to i třeba lidi, kteří už ty nejbližší, co měli ten problém, prostě zemřeli, jo, a oni nepotřebujou, ale třeba napíšou, že jako konečně díky tomu zápisníku pochopili třeba spoustu věcí. Co se týče těch negativních reakcí, těch moc není, těch je fakt jako minimum. Já teda nečtu jako diskuze třeba pod rozhovorama, který se mnou vychází. Ale že by si někdo úplně troufnul mi napsat přímo jako na blog, ať na Instagram nebo na Facebook, to moc není. Já nechci moc řešit obsah té knížky doslovně, protože si myslím, že předmětem toho je, aby si lidé tu knížku přečetli. Ale taková zajímavá věc z těch teda reakcí, které nečtete, je postava vašeho manžela, která je velmi důležitá pro celý váš příběh. Jak na to třeba reagoval, protože jste zveřejnila i jeho a... To, jak jste ho vykreslila, je někdy i pro mnoho čtenářů negativní. Jo, spousta lidí má trošku problém s tím, že vlastně jsme teď spolu, nebo to jako nechápou. Ale já jsem to prostě napsala otevřeně tak, jak to bylo. Jo, můj manžel samozřejmě ví, jak jsem to vnímala. On teda knihu ještě nečet a nejsem si úplně jistá, jestli si ji někdy přečte. Ale prostě bylo to nějaký naše životní období. Myslím si, že můj manžel už je teď taky úplně někde jinde, než byl v době, kdy já jsem pila. Byl to mladý kluk a myslím si, že na svůj věk jako ty jeho reakce prostě byly takový, jaký byly. Dneska už by asi se zachoval taky ve spoustě věcí úplně jinak. Druhá věc, kterou bych jenom zmínila ještě z obsahu, je vaše dětství. To je velmi zajímavé se vlastně dozvědět, co je za tím vším. Jste zastáncem toho, že to má vliv na to, co třeba se stane v dospělosti? Já úplně nejsem takovým tím zastáncem toho, že závislost nebo alkoholismus je dědičný, jako geneticky. Já si myslím, byť ve vaší knížce je. Jo, ale já si myslím, že to je určitě nějaký spíš sociální vzorec. Nebo to, co si prostě, ač jako úplně nevědomky, protože já jsem s tátou třeba nežila většinu svého dětství, ale prostě si to člověk stejně může odníst. A jako za mě, co je úplně v
tuhle chvíli alarmující je, že děti ochutnávají vlastně alkohol první od rodičů a bohužel pak jako i doma vidějí, že to pití je běžný, což samozřejmě asi nikdo z nás nechce, aby si dítě jako odneslo do života. Když si někdo přečte knížku od pana Formánka, tak má tu tendenci 21 dní nepít, jak on to píše ve své knížce. U vaší knížky ta reakce je taková, že člověk vůbec se bojí si nalít víno. Víte, co tím vzbuzujete v těch lidech, nebo... Jako určitě nějaký ty reakce jsou. Nemyslím si, že by úplně to lidi odradilo od toho asi nalít víno, ale myslím, že spousta lidí se nad tím pitím všeobecně. Nejenom u sebe, ale v té společnosti zamýšlí. Vy jste zmínila, že teď hodně čtete. Jaké knížky čtete zrovna teď? Někdo by si mohl představit, že budou třeba motivační? Ty jo, teď čtu zrovna Důmyslné umění, jak mi všechno uprdele. Což je v podstatě motivační knížka trošku jinak. No. Působí to na vás? No, já jsem tam našla jako spousta věcí, které jsem se naučila právě za ten poslední rok a jako vím, že se mi osvědčují, že mi fungují, takže si to tou knížkou jsem si to trošku jako potvrdila. Když si vezmeme váš blog Běží dál a když si vezmeme tuto knížku, někdo by si mohl myslet, že tematicky je to uzavřená věc. Máte představu o tom, že by mohlo být nějaké pokračování? Nevím, jestli přímo pokračování jako zápisníku jako takového. Já zvažuji nějakou formu toho, že bych psala dál, ale nevím, to je ještě hrozně předčasná otázka, ta kniha je venku ani ne měsíc, takže uvidíme. Kdybyste psala dál, pustila byste se třeba i do fikce? Ne. Asi nevím, jestli by, nebo takhle, já nechci úplně kategoricky říct, že nikdy nenapíšu fikci, ale v tuhle chvíli si to nedovedu úplně představit. Můžu se vás zeptat velmi osobní otázku. Cítíte to, že jste s tím šla na veřejnost a zveřejnila ten problém jako správné rozhodnutí, nebo o tom někdy pochybujete, vzhledem k tomu, že vás teď lidé ve vyhledávači internetovém najdou v show Jana Krause v DVTV, tak by mohli přemýšlet nad tím, že váš život se docela změnil? Ono to reálně tak úplně není, že by se změnil. Já prostě dál chodím do práce, dál žiju nějaký svůj rodinný život. A ta přidaná hodnota, která je jako díky tomu, že jsem s tím vyšla ven, a to, jaký to má vlastně vliv na spoustu lidí, je pro mě určitě mnohem víc, než bych někdy pochybovala nad tím, že jsem neudělala správně. Nevím samozřejmě, co se stane, až bude moje dcera dospělá, nebo bude schopná jako říct třeba, hele, mami, prostě to si neměla dělat. Možná v tu chvíli jako zalituju. Ale myslím, že my s ní, i jako s ní o tom mluvíme tak otevřeně, že nepředpokládám, že by se tohle někdy stalo. Ale to je, myslím, že jako jediný, kdybych toho mohla zalitovat. Když si vezmeme vaši současnou chvíli teď a tady, řekla byste, že jste nyní šťastná? No ježišmarja, tak teď jsem těhotná, takže teď jsem jako moc šťastná. Jo, jsem určitě. A obáváte se vzhledem k tomu, co jste prožila, že je ono štěstí dost pomíjivé? Jo, obávám se určitě a proto já si to hodně jako hlídám celkově nějakou svoji jako psychiku a to, abych se cítila nějakým způsobem komfortně, takže ono i to štěstí se jako musí trošku pohlídat. Tak můžeme tento rozhovor uzavřít tím, že ta knížka je opravdu úplně pro všechny? Ano. Ano, určitě, já jsem o tom přesvědčena. A všem byste ji tímto jako autorka doporučila? No tak jasně, určitě. Tak my vám za to děkujeme. Já děkuji.